Tak kamarádi, něco mi dneska přišlo. Přišly mi tady dva tyto balíčky. Přišly mi tady dva balíčky od Mikáda. A já jsem zvědavý, co v nich bude. Jdeme si otevřít. Tento je těžký jako prase. A my začneme tady tím malým. Já tady mám někde kudlu. Mám kudlu v kapse. Tak, kde to otevřeme? Tady. Šup. Op. Otevřem to tady. Tady to nařízneme. A já už tam vidím věcí. Tam je věcí. No. Já to tady povytahuju. To je nějaký bublinkový folie. Já to normálně vysypu na stůl. A projdeme si to jedno po druhým. Vidím tady rovnou nějaký malinký... Ty brďo, co to může být? Co to může být? Biden fight. To nejsou woblery, to jsou... Říkají tady tomu MVIP. Takže to budou asi nějaký vibra, co chytáte prostě z lodi, nebo z kajaku, nebo z belička. A potom tady máme, a to jsem přesně na letošek potřeboval, velký nástrahy. Dívejte se na ten ocas, to je masakr. Velký nástrahy na štiky. A jsou to sekária. Normálně tady jeden, druhý, třetí, piketaily, 24 cm, 67 gramů. Já je ještě budu muset. Dívejte na ty barvy. Takováto červeno, bílo, okounová. Potom klasický Fire Tiger a taková to oranžovo, bílo, černá se zlatým. Takže to jsou velký štikový nástrahy, 67 gramů. Já na ně dám, samozřejmě ostingruju je, dám na ně dva velký trojháky. Potom tady máme takovýto veliký taky sikária, ale už to nemá ty piketaily. Už to má klasické kopyto, je to taktéž, kde máme napsanou gramáž, 22 cm, gramáž tady nemám napsanou, ale bacha, normálně tady napsaný, než šlo vidět, teďka i za mnou odletěla ta bublinková, protože je průvan a krásně se tam zachytila na sloupu a nikam neletí dál, takže když se daří, tak se daří. A je to shrimp scented and super salty, takže oni jsou aj navoněný. Tady tyto velký sikária krevetovou, na zdraví, než to šlo slyšet, ještě jednou. Tady ty velký sikária jsou navoněný, nasolený krevetovým nějakým scentem. Potom tady máme takovéto. Menší sikária, toto jsou 18 cm, nějakých, tady doporučují jigová hlava 10-0, 12-0, takže fakt velký jigový hlavy, anebo samozřejmě recommended double stingry. Takže mrkněte na ně, toto jsou 18 cm nástrahy. Všechno velký štiky a tady máme malinký sikário, 5-0, 6-0, tady tyto jediný, si myslím, že na tyto jediný mám momentálně jigovky. Budu muset prostě nakoupit navrcávací stingrový hlavy, dám tam nějaký jako asi 10 gramy, protože ta nástraha je stejně těžká jak prase na ty štiky, nepotřebujete pouštět nějak extra hluboko, záleží samozřejmě kde chytáte, já budu chytat hlavně řeku. A potom tady je poslední nástraha, koukněte na ní, to je takovýto MFT Roach, taky XL, velký stinger, rovnou si ho rozbalíme. Koukejte na něj, krásnej pedal tail, neboli kopítko,
opravdu realistická guma, bomba. Otevřeme si je všechny. Jde, to je guma jak svině. Tak, otevřeme si tady ty. Toto jsou ty veliký Sicaria 22 to byly? Asi jo, jděte na to. Masakr. Tak. Teď vybalíme. Tady tuto velikou a druhou velikou a víte co? No a přátelé, jelikož tady mám tady tyto tři velký Sicaria 24 cm piketaily, tak si od něj uděláme rovnou aj soutěž a já vám jeden ten piketail a asi aj tady s tím nějakým menším nastingruju a zajedu za vama a zachytáme spolu, zkusíme spolu chytit tu velkou štiku. A jediné, co musíte udělat, je dát mi odběr na YouTube, což si pak zkontroluju vody a samozřejmě mě i sledovat na Hero Hero. Takže kdo ještě nejste na Heru, určitě tam pojďte, dávám tam videa s předstihem, teď tam budeme přes léto solit a je tam spousta bonusového obsahu a tím mě samozřejmě i podpoříte v tvorbě. Takže pokud chcete vyhrát jeden ten piketail a chcete se mnou zachytat, pojďte na Hero a nějak se domluvíme. No a soutěž běží do konce července, takže 1. srpna tady toto máte a ideální na velký štiky v létě. Tak, rozbalíme si tady a jí tady tyto dva krenky. Rozbalíme si tady tyto dva. Vypadají brutálně. Koukejte na něho. Takovej to okoun. A potom ještě takovej tu druhej, to ani nevím, co je za barvu, no prostě oranžovo černý 26 gramový. Tady máme i takovýto velký Sicaria. Třeba i toho vám v té soutěži k tomu dám. Tak, teď když jsme si prošli všechny ty nástrahy, co mě Mikado poslalo na testovačku, tak jdeme dál. Já jsem s Bitecastem chytal v životě už několikrát, chytal jsem s ním basy, chytal jsem s ním i na našich řekách, okouny, štiky, slunce a tak dál. Buď mě ho půjčil Tomáš, nebo mě ho půjčil Teo, nebo mě ho půjčili různí kamarádi, Venca Klauzu, a já s ním pořádně neumím. A už jsem si chtěl dvě sezóny jeden pořídit a je to tady tento Mikado Jaws. Mikado dělá jenom jeden bitecastový prut a k němu bitecastový naviják. Je to na velký štiky, je to na velký ryby, velký štiky, velký sumce a je to krásná takováto černo zelená barva, mrkněte se na něj. Vypadá fakt hezky. Mrkneme aj, jaký to má převod, gear ratio 7:1 a nebo 6:6:1 s tím, že váží nějakých 205 gramů a vleze se na něj 23 mm 0,23 nějakých 120 metrů šňůry. Je to Mikado Jaws 1S1 LH, takže si myslím, že LH bude něco jako light heavy, ale nechci kecat. A samozřejmě k tomu navijáku tady máme i prut a je to taky Jaws Signature Series. Je to prut na opravdu velký štiky. No a samozřejmě k tomu navijáku tady máme i prut a je to prut na opravdu velký dravce, velký štiky, sumce a je to Jaws Signature Series Big Bitecast. Koukněte na něho, přišel v takovýmto obalu a tady vidíte i ty
specifikace. Takže 2,5 metru, respektive 255 cm, dvoudílka action fast akce, takže takovej hodně rychlej a samozřejmě gramáž je 45 až 130 gramů. Je to taktéž jediný prut, který se dělá, který Mikado dělá v bytecastové sekci, takže mají i pro bytecastry tady takovouto hračku. Jeden prut s navijákem, my si ho vytáhneme. A musím říct, že na první dojem je ten prut fakt lehký. Na to, že to je nějaká 45-130, tak je ten prut extrémně lehký. Koukejte na něho. Samozřejmě očka jsou na bytecastu vždycky nahoře. A teď vám ukážu i, jak vypadá ten blank s tím držákem. Moc hezký. Carbon Technology Joe's Big Bytecast. Tak si myslím, že na něj dáme rovnou i ten navijáček. Tak, toto půjde dopředu. Já teda udělám dvě věci. Já si vezmu tady nožík a rovnou odříznu tady z toho ty cedulky. A ještě bychom tady mohli sundat zezadu tu folii, protože přátelé, já vás potkávám u vody, hlavně vy menší, a vy chytáte ty pruty a máte furt zabalený rukojeti. Jasně, je to super, nezašpiní se vám, ale lovit se zabaleným prutem asi není úplná pohoda a my to chceme mít samozřejmě ten lov příjemný. Takže si to teďka tady povolíme a normálně já se už koukám, že se povoluje celá tady ta přední rukojeť. Je to tady taková double pojistka, že normálně se třeba na prutek zatahuje jenom jednou pojistkou. Mějte, já vám to ukážu. Takže tady máme jednu pojistku a pak normálně i ten prut, vlastně tady tu přední, ten přední handle na to dotáhnete taky. Takže to máte zabezpečený na dvakrát. My si tam nasadíme ten navijáček a bude takto, jelikož je to samozřejmě pro praváky, já chytám pravou rukou, tak zatáhneme jednu pojistku navijáku, tak šup, zatáhneme i druhou pojistku navijáku a nádhera, šup. Tak samozřejmě bytecasty mají jiný brzdy, takže brzdu dotahujete tady tímto kolečkem na bytecastu, pokud jste s ním nikdo předtím nechytali. A můžete se teďka všimnout, že když s bytecastem motáte, tak vám tady chodí ten přechodník, ten navíječtý cívky, tady tak z vrchu. Házení s bytecastem je samozřejmě jiný, ale o tom bude další video, kdy budeme tady tento prut i testovat. Já tady mám připravenou už na to jednu šňuru, která se tam myslím bude ideálně hodit. Je to takováto žlutá Power Pro No Matter What, dám tam 0,19, 13 kg, 135 metrů, ten by se tam měl ideálně vlíst, asi ještě troška zbude a s tím si myslím, že vydrtíme úplně všechno. My tím ale samozřejmě nekončíme. Kamarádi, my tím to samozřejmě nekončíme. Teď, já jsem se teda nadšenej asi úplně nejvíc tady z tohoto prutu s navijákem, ale my tu máme ještě jednu věc a ta je úplně nejpodstatnější a ta se nám ani nevleze do závěru. A to je tady toto. Možná jste si už někteří všimli, a já teďka nechci píchnout, protože to by bylo hodně nešťastný, kdybych to teďka při otvírání propích. Možná jste si už někteří všimnuli, když ta bedna byla na stole, co v tom může být?
taška. Velikánská taška. Sedák. Vůně Novoty. Slyšel jsem tady z boku smrádek. Já říkám vůně Novoty. Sedačka, ano, tušíte správně. Možná to bude napsaný v názvu videa, já ještě nevím, jo. Takže možná to tušíte už od začátku, že to v názvu videa. Každopádně. Další část sedačky. Šlapací pumpa. Popruh. Kdybyste slyšeli na boku nějaký hlásek, tak se vám to nezdá. Opravdu mi do toho videa celou dobu někdo kecá. A mně se to bude potom hodně těžko editovat. Ptáček. Nějaký ptáček zpěváček. Tady jsou dvě takovýto postraní brašny, do kterých si můžete potom strčit krabičky s nástrahou. Je tady i tady takováto síťka na rybu s metrem, na to máte i napsaný. To je hustý, jak to z druhé strany nejde vidět. Jak je to vlastně na tom nasprejovaný. Máte tady i na rybu takovouto síťku. Do míku zavři rypák. Vůbec nevím, co je tady do toho. Jasně. Tak, nějaký lepidlo. Toto je sada na opravu té věci, což je belly boat, to už asi od začátku tušíte. Repair kit. A já vám musím říct jednu věc, to je můj první belly boat v životě. Já jsem na belly boatu ještě ani jednou v životě nechytal, ani jsem na něm nikdy neseděl. Takže vlastně vy od začátku do konce teďka se mnou můžete zažít to, jaký to je vlastně poprvé si ten belly boaty postavit. Jestli jste to nikdy nedělali, jak se na něj sedá, jak se na něj leze, jak se dává dohromady, jak se dává na vodu, jak rychle to sestavení trvá a tak dále a tak dále. To všechno si zkusíme, poctivě si ho i nafoukneme tou vlastně ruční nožní pumpou. Já si v budoucnu asi pořídím teda aku kompresor, abych to nemusel nafukovat a vyfukovat manuálně, ale zkusíme si to minimálně jednou udělat na manuál, protože prostě to k tomu patří a člověk tam musí u té vody aspoň jednou chcípnout. No a potom tady krásně zabalený už i ten samotný belík. A k němu taktéž tady bych řekl, jestli se nepletu, pádlo. Vypadá to jak pádlo. Nevím, co jiného by to bylo než pádlo. Který teda musí být tady v tomto. Nevím, kde jinde by to pádlo bylo, tady pojede v té bedně. Protože tady v té bedně už nic jiného není. Že bychom ho zkusili aj rozepnout. Zkusíme ho aj rozepnout. Proč ne? Zkusíme ho i rozepnout, nůž dáme hodně daleko. Protože bychom si ho tak akorát propustili. No, dívejte se. To je nádhera. Takže jdeme na vodu, jdeme chytat z belíku a uvidíme, co tam padne. Jo a mimochodem dejte samozřejmě odběr, napište komentář, co byste chtěli vidět, co vás zajímá, napište veškeré vaše dotazy, dejte like, pošlete to video svému kamarádovi, napište mu Honzo, Ivane, Karle, pojď si se mnou koupit bellyboat a pojďme spolu chytat na bellyboat, mě by to strašně bavilo. A potom ještě jednou dejte odběr. No a určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, protože ode dneška každý týden dávám jednomu z vás follow back. No a dneska to je... Díky moc, že sledujete, kamarádi. Nezapomeňte dát odběr a taky like. A pokud vás zajímá ještě více obsahu a chcete vidět videa bez cenzury, bez reklam a s předstihem, mrkněte na herohero.co/JonasEder. Můžete vyhrát třeba naviják jak tady Ruda. A ještě navíc spolu zajdem i na ryby. Petrův zdar. Gratulace. Díky. Oh,